Vítejte u představení raketového setu pro začátečníky s názvem Rocket Star od firmy STS. Jak sami můžete vidět, v sadě najdeme opravdu pouze pár součástí. Jde tedy o dvě rakety vyrobené z pěnového materiálu, stejně tak i stabilizační plošky jsou z pěnového materiálu. Délka je 229 a 160 mm. Dále zde najdeme součástky pro stavbu odpalovací rampy, tedy nohy, základnu a potom trubičku, která bude sloužit stejně tak i jako držák rakety, gumovou hadičku, kterou propojíme s touto krychlí, ta po dupnutí stlačí vzduch a vystřelí raketu. Nyní si pojďme sestavit odpalovací rampu. Ta, jak jsem zmínil, sestává z tří noh, základny, vodící trubičky a tohoto kroužku, který drží vlastně celou tu základnu pohromadě. Jak můžete vidět, tak odpalovací rampa je postavená. Nyní tedy je nutné ještě propojit naváděcí trubičku s odpalovací krychlí. Tak, osadíme raketu, stlačíme. No, a je hotovo. Výrobce avizuje, že tato raketa je možné vypálit až do 15 metrů, takže samozřejmě je nutné dbát nějaké bezpečnosti a podle toho volit tedy místo odpalu ideálně volné prostranství bez budov.